Tak ahoj, já vás všechny vítám u nového videa. A dneska točit nebylo absolutně vůbec v plánu. Ale mě v noci přepadla velká migréna. A skoro vůbec jsem nespala. A prostě mi nebylo dobře. A ještě teď mi není úplně dobře. Takže se nakonec bazén nekoná. A sedíme tady doma. Já sedím v posteli. Ležím, chvilku něco třeba dělám, hačkovat se moc nedá, ale i tak jsem si teda říkala, že zkusím udělat aspoň třeba jeden, dva, tři nějaké záběry, kdyby se mi třeba udělalo lépe a zase to spojím jako třeba minule. Přece jenom mě to nějakým způsobem baví, takže mi trošku cukají ruce na to, abych tu kameru zapla. Omlouvám se teda, jestli vypadám nějak jako všelijak, ale není mi úplně dobře. Musím říct, že na to, že mě bolela celá pravá půlka, tak teď už mě bolí jenom v horní části hlavy, tak je to fajn. No a uháčkovat jsem stihla teda alespoň symbolicky tady ty dva rohy na jelínka, kterého mám vlastně rozpracovaného. Tak aspoň něco z toho, no. Uvidíme, ještě přede mnou troška toho dne, tak třeba nakonec toho jelínka i sešiju. Ale to všechno záleží na tom, jak se budu cítit. Momentálně cítím, že mi je zase hůř, takže si fičím zase na chvilku zkusit zdřímnout a třeba to bude fajn. No a kdybyste si někdo mysleli, že mám covid, tak covid to určitě není. Já jsem covid prodělávala na začátku tohoto roku a navíc teď jako plus jsem očkovaná, ne, že bych vyloženě dělá, ale spíše kvůli své práci učitelky mi to přišlo lepší nechat si tu vakcínu píchnout, i když jsem z toho nebyla zrovna dvakrát nadšená. Doufala jsem, že teda budeme moct aspoň odložit třeba respirátor a vzít si jenom roušku, což zatím z nařízení z ministerstva asi úplně neklapne. Tak mě to také jako trošku mrzí. A jestli by vás zajímalo nějaký průběh po tom očkování, když vím, že tohle je velmi těžké téma, na které se špatně mluví, protože máme společnost tuto chvíli rozdělenou, že jo, na ty, co ano, na ty, co ne. Tak abych pravdu řekla, tak já jsem byla mezi, ale ten průběh u mě třeba ani u přítele nebyl úplně jednoduchý. A bohužel jsme viděli člověka s velmi těžkým průběhem covidu, tak jsme si říkali, že tohle už nechcem znova zažívat. Po očkování první dávce jsem já na tom byla poměrně dobře. Bolela mě hlava a dost ruka a byla jsem unavená, ale zvládala jsem v pohodě fungovat. Nebyl to nějaký problém, přítel tomu vyletěly horečky. Prospal velký část odpoledne a vypadal fakt hrozně. Ale pak už mu taky bylo mnohem líp. No a po druhé dávce na tom byl on zrovna tak stejně zhruba jako po té první dávce, i když ta teplota přišla mnohem později. Odešla sice taky později, ale já jsem teda na druhý den po tom očkování nebyla schopná absolutně ničeho. Ležela jsem v posteli, došla jsem se na záchod, to bylo jediné, co jsem zvládla. Tak já už mám dneska pátek a jsem tady zpátky. Je mi už dobře, musím říct, že mě už nebolí hlava a mám zase spoustu energie, takže se půjdu pustit do sešívání jelínka. Včera jsem nakonec doháčkovala růžky a vlastně jsem začala trošku sešívat, takže mám momentálně připravené v této fázi. Ale proč hlavně dělám tento vstup? Tak je zejména kvůli tomu, že bych vám ráda ukázal šátek Kal 2 v 1. Je to šátek, který jsme háčkovali společně vlastně s děvčaty už nějakou dobu a bylo to velké tajemství a vlastně tento týden jsme vám ho odhalili. Je to šátek, který jsem tady skrývala v každém videu, které jsem teďkom točila, protože jsem ho tady chtěla mít vyvěšený, vypadá moc hezky, je barevný, takže tady dodával pěknou takovou energii. Ale tím, že jsem vám ho nesměla ukázat, tak jsem ho schovávala. No a teď už ho konečně mohu vytáhnout a můžu vám ho i ukázat. Já bych vás ráda pozvala do skupinky, která se jmenuje CAL 2 v 1.
Je to skupina, kde bude tento návod na šátek probíhat. Začínáme 3.9. No a co k tomu potřebujete? Nepotřebujete k tomu nic, tento návod bude pro vás celá zadarmo. Není nějakým způsobem spoplatněný, není ovlivněný váš vstup do skupiny nějakým poplatkem, jako tomu bývá u spousty kalů. Jediné, co musíte mít, tak musíte mít chuť háčkovat a tvořit s náma tento šátek. Samozřejmě nikoho do tvoření nenutíme, komu se šátek prostě nelíbí, může přijít jen na kukajdu a třeba prostě zjistí, že se mu časem líbí. Já jsem tvořila šátek z příze Little Favorites by Rhea. Nebo takhle bych to přečetla. Mám to skrz Lucku, skrz Hunor.cz, takže určitě můžete mrknout. Měla jsem návin 1500 metrů s tím, že tady té poslední zelené jsem potom ještě potřebovala trošku víc na ty předěly. Byla tady barunka, bandurka a tam měla šátek háčkovaný z trošku menšího klubička, ale měla stejný počet řad. A když jsme naše dva šátky položili vedle sebe, tak ten můj měl mnohem víc centimetrů a byl mnohem větší. Mám větší sloupky, méně utahuju, takže pokud z vás někdo méně utahuje, háčkuje volně právě jako já, doporučuji vám vzít si to klubičko alespoň těch 1500 metrů, určitě nebudete litovat. Je to vlastně směsice celkem 5 vzorů, s předěly, takže šátek se bude háčkovat celkem 6 týdnů. Myslím si, že to bude super zábava. No a pokud chcete, tak se určitě přijďte připojit a takovýhle šátek si s námi uháčkovat. Sešitou hlavičku jedinka. Musím říct, že mě furt nepřešlo to velké spokojení s nimi. Fakt je to super. Možná jste si všimli, že to tady kolem je trošičku jiný. A to je z toho důvodu, že mně se ta místnost naše trošku přestala líbit. A hlavně, jak jsem měla stůl, tak jsem ho měla vlastně tady v rohu. A od okna to bylo docela daleko, tak mi to tam docela rozstínilo, měla jsem tam málo světla přes den a tím, že i fotím ty návody, tak mě prostě chybělo to světlo, že jo. Jsem přemýšlela, kde mám najít to slovo, na které nemůžu přijít. A ty fotky prostě nebyly dobrý, nevypadalo to hezky. No a tak jsme teda zkusili to dneska přesunout. A přesunuli jsme stůl právě k oknu, dali jsme vedle hnedka ten regál, přesunuli jsme oblečení a skříňky a musím říct, že to tady vypadá mnohem líp, ale teda vznikl nám tady docela prostor, s čímž si neumíme nějak poradit zatím. Každopádně, abych do budoucna si chtěla pořídit nějaké křeslo, tak zřejmě se ten prostor využije za nějakou dobu, až se zase nazbírají nějaké penízky a pak si dokoupím to křesílko a zřejmě ho dám nejspíš tady a zase stojám s oblečením se přesune zpátky, kde byl, ale teď by tady bylo příliš mnoho volného místa, tak jsme to přesunuli. No a nebo druhá varianta je, že postel přesuneme do půlky té místnosti, takže bude přesně na středu a tím pádem vlastně nebude tam tolik toho prostoru a vyrovná se to. Každopádně ještě uvidíme, s pastelí jsme dneska hýbat nechtěli, protože nás čeká druhá návštěva v bytě a neměli jsme už tak moc času, jelikož přítel musí jet zpátky, právě vrátit auto, nabere je, přejedou zpátky a my se pak ještě odjedou zpět autem, teď by museli jedině třeba vlakem a to se samozřejmě vyplatí spíše přijet zpět. No, tak já jsem samozvědavá, jak to tady dopadne. Myslím si, že s jinou místností hýbat nebudem, ale tady jsem s tím nebyla úplně spokojená už v podstatě od začátku. Ale říkala jsem si, že mě nenapadá žádné lepší řešení, no a pak mě právě tady to lepší řešení včera napadlo, když jsem tak furt polehávala. No a přítel s tím naprosto souhlasil a je to zlatíčko, protože v klidu ochotně to se mnou přestěhoval a já jsem fakt ráda, jsem mnohem spokojenější, než jsem byla. Tak já už mám hotového jedinka, je to klasická kombinace, jediné co mi chybí, tak mi chybí tady teda dodělat brzdičku, ale to budu dělat potom, až mu dodělám kamaráda, protože tíhle budou dva, budou úplně stejní a budou společně putovat.
tak abych to tady nemusela celé bombardovat, jelikož furt ještě nemám systém vytvořený v tom, kde co mám, jak jsme to prostě balili, tak já jsem to házela jedno jako k druhému a tím, že já jsem doma měla stůl s šuplíky, tak já jsem tady tyhle věci měla v šuplíku u stolu. No a teď jsou v boxech, takže pro mě ještě furt je to takové, že nevím, co ve kterém boxu úplně mám. Samozřejmě vím, co mám tady těch věcičkových, to jsou samozřejmě příze, ale v těch průhledných z IKEA, tak to fakt jako netuším, co tam mám. A i když balím balík, tak mám pocit, že všechno hledám 20krát, 30krát a je to prostě na dlouho, tak si to pak budu muset nějak přeorganizovat, nebo já nevím, možná ještě pořídím nějaký pořádník nebo něco, kde bych si tady ty věci mohla naházet. Tím myslím třeba nějaké obálky, nálepky, nějaké dárečky připravené a právě ty brzdičky, tak to ještě musím nějak promyslet. No každopádně tenhle je vyrobený z betinky a to jsem chtěla říct, že tohle je přesně ta šarže betinky, která je mega moc příjemná na háčkování, je naprosto super, heboučka jemná. Jediný co, tak tam je minus, že se z ní špatně, jakoby s ní špatně sešívá. Ale je jako naprosto super hebká, dělalo se to z ní strašně dobře, tak doufám, že potom tady v tom balíku najdu ještě jednu takovou, abych tady ty dva jelinky měla fakt jako rychle hotové a udělané. No a po tady těchto dvou jelincích mě zase čekají jelinci, takže tyhle vlogy, pokud vám to nebude vadit, tak budou skoro samojelinkové, nebo jak to říct. No a já jsem se teď pustila do stříhání videa, protože jsem si říkala, že se ho připravím a pak bych vám ho večer mohla v klidu publikovat a samozřejmě tam dodám ještě to, co teďkom dotočím, ale momentálně v tuto chvíli mám skoro 12 minut záběrů, tak z toho mám velkou radost. Tak jo, my už máme večer a já půjdu dostříhat tohle video, už jsem ho vlastně stříhat zčela, takže už nemám až tak moc práce. A zítra se už snad konečně chystáme na ten bazén, tak uvidím, co bude s videem, jestli zase spojím takhle dva dny, jako jsem to udělala v předchozích dvou háčkovlozích. No a já vám děkuju, že jste se na tohle video koukali, doufám, že se vám líbí jelínek, kterého jsem dodělala, doufám, že se vám líbilo video a budu se na vás těšit zase jindy. Tak já vám přeji krásný zbytek večera, dobré ráno, krásný den, podle toho, kdy na tohle video koukáte a uvidíme se zase příště. Tak ahoj!